Ahoj, tady je Kenny a dnes jsme v Liberci, v eSport parku, kde se Sinners připravují na nadcházející playoff. Takže společně s vámi a Saskou se podíváme na to, jak kluci trénujou, kdy vlastně vůbec hrajou a jak to tady v Liberci vůbec vypadá. Tak pojďme. Yeah, started on a 50 mil lens. Now I'm about to bag 50 mil yen. I can shoot all day, I got stamina. Turtleneck on with my camera, yeah. Stay creamy, man, that's what they say. Shoes laced up and I came to play. Yeah, I'm first team, I'm a superstar. They call me cream, like a Abdul Jabbar. Yeah, you have to face it, let's get back to basics. I'ma take the shot. Takže, teď se pojďme podívat do Sinners kuchyně, kde jeden z hráčů si dělá možná nějaký drink večeři, nevím. Pojďme se podívat. Kdo tady je? Ale máme tady Neofraga! Nazdar! Kafe si děláš? Jo, tento... Je to dobrý, skvělý. Tak, kuchyň máme, jdem dál. Takže se podíváme, jak Sinners vlastně se připravují na Saska playoff. Jindro, ty teda nehraješ Counter-Strike, jak se připravíš na to playoff? Ale já teďko jezdím kamionem a vezu vysokozdvažní vozíky do Polska. Opravdu? Aha. No. Nějaký deadmash nebo něco tak, nebojíš se, že by se vám to jako nějak uletělo, kdyby ses nepřipravoval? Myslím si, že to bude poměrně v pohodě, když budu hrát tady kamiony. Dobře, tak jo, tak já ti děkuju, Jindro. Takže sebou tady normálně přespáváte, tak mě teda proveď dál. Jo, tak tady zrovna nespíme, toto je obývací pokoj, takže tady máme jako jenom televizi a gauč, tady většinou jako jenom sedíme. Jak Víš, tak tady vidím, že máš spoluhráče, že spí na postelích, Adama a... s Tom Casem. Je tady zrovna, tady sedí Tom s Ném a já nevím ani co dělají, to je jedno. Posuneme se dál do ložnice, kde tady spím já s Jindrou, samozřejmě vidíš krásně uslanou postel, protože jsem to slal já. Máte tady hezký. A máme to tady moc hezké, s výhledem tam na jako ten, jako víš, exit room takzvaně. Tady máme toaletu takzvaně se sprchou. Aha. Jo, takže krásná toaleta se sprchou, kde zrovna šok. Jo, kde zrovna šok trošku tady to, takže to radši zavřem. Nám spadne kamera, protože to se smrdí. Pojď! Hej! Pojď! Nesí to, ne, nesíš mi p***lej! Nahoru! Ne! Dělej! Hop! A ještě jednou! Dobrý, pojď! Jo! No, ještě jednou! Prosím! I've been proving I'm wrong. I've been taking shots and now I'm starting to stutter. Vision getting blurry, I should check my shutter. I'm the cameraman, I need my camera, madam. Shoot my shot like a man's letter. I develop film, not feelings. Ooh, I develop film, not feelings. Takže já doufám, že se vám tento typ videí líbí, pokud ano, nezapomeňte sdílet, lajkovat a odebírat nás a brzy se dočkáte nových dalších takových videí. Takže z Liberce vás zdraví Kenny a crew, takže příště mějte se, čau! Tak hoši, rád jsem vás viděl, tak se mějte. Čau, Berto, čau. Čau, jo. Tak jo. Jindro, kde nám bude pohár? To je jedno, stejně za 3 týdny ho máme zpátky.